Tak myslím si, že prvních 20 minut velmi špatný vstup do utkání. V obrané fázi z hlediska pressingové části, kde vlastně jsme jenom se přesouvali, nebyla tam dostatečně dobře dostupování, agresivní dostupování, nebyla tam dostatečná rychlost, nebyly tam časté získy míčů. A když už jsme ty míče získali, tak je to zase druhá věc, že v té útoční fázi vlastně jsme buď ztráceli ve středním pásmu, anebo jsme neměli dostatečně dobrý pohyb. Vlastně to s tím souviselo s tím pressingem, že nebyl ani pohyb v té útoční fázi, aby jsme si dobře vybrali místa, nechali jsme soupeř vlastně vysunul pressing nahoru a my jsme si s tím nedokázali vlastně poradit, protože jsme neměli pohyb, prostě nechtěli jsme hrát, to znamená, že ta 20 minutovka z naší strany byla velmi špatná. Pak si myslím, že jsme zhruba v 25. minutě, tak jsme začali přebírat ty otěže utkání, začali jsme se dostávat vlastně do nějakých možností, hlavně z křídelních prostorů, ale bohužel zase naše chování v 16. prostě, myslím si, že a to nebylo jenom první poločas, ale po celý zápas není určitě takový, jako bychom si představovali, kde třeba nezavřeme dobře zadní tyč, nebo prostě propadlý balony tam nemáme, anebo když už u toho jsme, tak to zase nedokážeme zakončit, anebo zvolit nějaký vhodný řešení. V poločase jsme udělali změnu, už jenom proto, že jsme tam chtěli dostat větší rychlost, agresivitu vlastně těch hráčů, někteří jsme si k tomu řekli vlastně, to znamená, že chtěli jsme opravdu zvýšit tlak na toho soupeře, donutit ho k chybám vlastně a zvýšit tlak v tom, aby jsme si vytvářeli víc vlastně těch, vytvořili větší tlak a vytvářeli si víc šancí vlastně, což vlastně potom pramenilo v nějaký ten roh, kde jsme důležitý, že jsme to proměnili, protože vidíme, že i když jsme potom měli vlastně ještě další věci, další možnosti vlastně, které jsme si mohli připravit nebo jsme mohli skórovat, tak prostě, jak říkám, jak jsem říkal už předtím, to naše chování v 16 není prostě ono a dneska nás zase musela zachraňovat standardní situace, zaplať pánbů za ní a musel nás zachraňovat obránce, takže já bych byl rád, aby vlastně nám v tomhle tom samozřejmě pomáhali krajní záložníci, střední záložníci nebo útočníci, aby se vlastně o ty branky podělili, ale jak říkám, nám vždycky někde chybí, prostě potom přemýšlíme, jestli uděláme krok nebo navíc a tam si myslím prostě, že v těch šestnáctkách se rozhoduje a v té útoční šestnáctce to je prostě jednoznačně znát, že tam potom nemáme tu kvalitu a nemáme ten pohyb vlastně, jako by jsme měli mít, ale zase já jsem moc rád, že jsme to utkání zvládli a že vlastně zase tím týmovým výkonem vlastně jsme ten zápas dotáhli do vítězního konce, takže za to jsem moc rád a bylo to pro nás důležitý vítězství. Prostor pro vaše dotazy. Ahoj Matěj, tam se, proč nehrál Hofi, to je první věc. A druhá věc je, myslím, že by hodně toho oživil holci, jestli ho pochválíš po delší době, třeba se mi zdálo, že byl aktivní. Jo, tak jestli jsou nějaký pozitiva, tak odpovím na první otázku. Hofi má drobný problémy se zádama, to znamená, nemohl nastoupit. Takže rozhodlo se vlastně, bohužel se rozhodlo až, já nevím, asi 3 hodiny před zápasem, že vlastně nebude k dispozici, takže to náhradní řešení byl Vlastaraníček a museli jsme to takhle naposouvat. A já jsem jenom rád, že ta změna se povedla vlastně, že Dano Holceta se hrál celý zápas na Partizánu, tak my jsme to museli nějak jakoby prostě sestavit tak, aby jsme zase dali příležitost jiným hráčům, aby ten mančaft byl čerstvější a tímhletím jsme to chtěli potom oživit vlastně a rozhodli jsme se, že už nebudeme čekat a že už to uděláme to střídání v poločase právě proto, že tam jakoby měla být ta rychlost a takovýhle věci. A jestliže mám vyzvednout Holciho, tak ale musím vyzvednout celý zápas Michala Tomiče. Je to jakoby ten hraje teď skvěle prostě a znova ten jeho výkon, nejenom to, že dal branku, ale ten jeho výkon prostě snese opravdu vysoký parametry, takže myslím, že Míša Tomič hrál opravdu výborně, takže podpořil vlastně ten týmový výkon opravdu individuální kvalitou. Dobrý den. Když tak mluvíte o tom Tomičovi, nebojíte se, že teďka tím, jak se mu opravdu daří, se trošku pouze na své pozornost třeba i dalších klubů, aby to nebyl zase nějaký odchod? Tomu nezabráním. I proto se dělá fotbal vlastně a tohleto. A záleží potom na Míšovi vlastně a tohle. Míša tady má smlouvu prostě a záleží na Míšovi vlastně v tomhletom tom. Ale já si myslím, že u něj to chce ještě, je to zase jenom krátká doba vlastně. Jo. V podstatě se mu daří teď vlastně nějakých ani 10 zápasů, pomohli mu určitě ty pohárový zápasy, ty góly a je to krátká doba, aby jsme jakoby hodnotili na to, na i on sám nějaký odchod nebo nějaký přestup, to znamená, on vlastně musí minimálně sezónu odehrát takýmhle a já věřím tomu, že on je schopen, protože já
jsem říkal, že u něj to je hodně o hlavě a já věřím, že on je schopen vlastně, když už si tady na to prostředí zvyknu, na tohle to vyhodnotit vlastně, co pro něj bude nejlepší, ale to musíte prokazovat vlastně tuhle výkonnost dlouhodobě a potom si myslím, že jakoby si to bude žádat nějaký přestup, ale pro něj samotného by byla škoda, kdyby šel teď někam vlastně do nějaký větší konkurence a nehrál tam. To znamená, že on teď potřebuje hrát a potřebuje dokazovat vlastně, že tu výkonnost má a že vlastně může patřit někam jinam. A já věřím, že ty jakoby předpoklady určitě má, že jednou jakoby někde víc skončí. Já bych na to navázal. Říkal, že to je o hlavě, znamená to, že si občas nevěří, nebo mi přijde právě hodně sebevědomí. Ano, je to sebevědomí, když třeba něco, já nevím, zkazí, nebo tohleto, tak vlastně samozřejmě je potřeba vypilovat nějaké věci ohledně ještě centrovaných míčů, nějakých řešení a tohleto, ale on má skvělý rychlostní předpoklady, vlastně je to důrazný hráč a vlastně taky už je tady delší dobu, takže je vidět vlastně, že do toho zapadá. Myslím, že i paradoxně vlastně mu pomohl ten náročný program, že se s Rambem vlastně mohli střídat, vlastně teď jenom na něm, takže vlastně ten pravidelný rytmus takový, ale myslím, že právě mu pomohlo to, že dal vlastně pár gólů, najednou to zlomil, že třeba nemohl dát ten gól a to a už se objevuje potom i v přihrávkách, i ve střelných gólech, takže proto říkám, že je to u něj vlastně hodně o tom, že si začal víc věřit a že je to u něj o tomhleto. Jedna věc Milanovi už tady mohl minula, takže asi bych se spíš zeptal, jak to viděl dneska, protože on začal špatně, ale pak mi tak zase ukázal, že prostě... Já vždycky u Milana, i když kazí třeba v tom začátku, tak vždycky věřím, prostě, že se zvedne a že tomu to pomůže a myslím si, že znova to potom jakoby prokázal, že vlastně vždycky je pro tomu to platné, bylo na něj spoustu faulů vlastně, jo, že tu hru vlastně vyvážel ten balón i vlastně ten... U něj je zase dobrý, že on vlastně má tu sebedůvěru v tom, že on když párkrát něco zkazí, tak se nebojí vlastně stejně vzít odpovědnost na sebe a zkazí to třeba po třetí, po čtvrtý prostě, ale zase já od něj čekám, že když zkazí, tak prostě tam musí být to ale, musí být vlastně okamžitě vlastně po ztrátě míče přepnutí a snažit se ten míč získat zpátky, vlastně to je důležitý, ale věřím tomu, že on vždycky vlastně v tomhle tom se zvedne a že něco udělá, že tomu to pomůže vlastně, takže má na to zkušenosti a má na to kvalitu. K němu, on bude chtít tu pětistovku, má ještě smlouvu na příští rok. Jak ho vidíš, třeba je schopný ještě tu příští sezonu hrát v téhle kvalitě? Myslím si, že je schopný určitě. Je otázka, a teď jsme to možná viděli, jestli vlastně v tak náročném programu a vlastně, že mu spíš svědčí ten týdenní mikrocyklus, než vlastně jakoby protáčení těch zápasů vlastně po třech dnech třeba tohleto, tak už to je pro něj taky obtížný. Je to přece jenom starší hráč, je to rychlostní typ a tam už potom samozřejmě jakoby může přijít nějaká únava, ale já pevně věřím, že on to dokáže. A hrozně bych mu to přál. Je to důležitý kluk do kabiny i pro celý klub vlastně. A v podstatě, co přišel on, tak vlastně jsme viděli, že jak je to důležitý článek do té kabiny, že má nějaké zkušenosti za sebou a vlastně tak ten mančaft jenom stoupá. Takže i proto je důležitý. Pokud to má